Takže čau a vítejte u stručné verze literatury starého Egypta. Další verze je tu někde taky. Podobně jako v Mezopotámii datujeme vznik egyptské civilizace zhruba rokem 3150 před naším letopočtem, kdy došlo ke sjednocení horního a dolního Egypta. A vznikla tak mocná říše, která existovala víc než 3000 let a po většinu času své existence si udržela velice vysokou kulturní, technologickou i vojenskou úroveň. Oproti Mezopotámii byla egyptská říše hodně stabilní. Udržovala si stejný jazyk, písmo, ale i tradice. Jediné, v čem nebylo moc jednotná, tak to bylo náboženství. Takže máme dochované zmínky o stovkách, možná i tisících různých bohů a obecně velice nestabilní podobu panteonu. Jinými slovy, neustále se měnily božstva, které ti Egypťané uctívali. Zároveň více než v jiných civilizacích náboženství ovlivňovalo všednodenní život mocných i chudých Egypťanů. A to se ve výsledku promítalo i do jejich kultury. Kvůli posedlosti svým komplikovaným konstruktem posmrtného života egyptští králové, zvaní faraoni, budovali pyramidy nebo jiné sofistikované hrobky. A na stěnách hrobek jsme nalezli taky nejstarší dochované literární texty. Za úplně nejstarší dochované literární památky považujeme životopisy velmožů, kteří si nechávali hieroglyfickým písmem vyrýt na stěny svých pohřebních komor. A ty texty obvykle obsahují výčet titulů a zásluh, který neboštík za života dosáhl. Případně nějaké význačné skutky, které vykonal. Především vojenské úspěchy. A nejstarší doložené životopisy pocházejí asi z poloviny 3. tisíciletí před naším letopočtem a v podobné době se začaly objevovat taky takzvané texty pyramid, ze kterých se postupně vyvinuly slavné knihy mrtvých. A to byly texty ukládané do rakví zemřelých, které byly náboženského charakteru a popisovaly cestu duše posmrtným životem a taky božský soud, při kterém se na vahách měřilo srdce zemřelého a bohové následně rozhodli, jestli čeká neboštíka věčný šťastný život na rákosových polích, nebo naopak, jestli jeho srdce propadne nestvůrné požíračce srdcí. Příšeře složené z ohrocha krokodýla Alva. Důležitou součástí egyptské mytologie byl pak taky příběh boha Usyra, či Osirida, kterého zavraždil a rozsekal na kusy jeho bratr, Sutech. Ovšem Usirova manželka, Eset, cestovala po celém Egyptě, ty kousky těla se sbírala, složila je dohromady a oživila. A společně potom měli syna Hora, který se stal božským vládcem a sjednotitelem Egypta a dobrému otci Usirovi svěřil právě vládu nad podsvětím a nad posmrtným životem. A pokud jde vyloženě o vyprávění bez náboženské tematiky, spíše lidového charakteru, možná až pohádkového či dobrodružného, tak nejstarší egyptský text, který můžeme chápat kompletně jako smyšlený příběh s nějakým morálním poselstvím, se jmenuje Výřečný venkovan a vypráví o chudém farmářovi, kterého bohatý šlechtic neprávem připravil o oslíky a o zboží, které převážel. A venkovan u soudu všechny zaujme svojí výřečností, rétorickými schopnostmi. A nakonec mu dá soudce za pravdu a nejenže mu vrátí ukradené zboží, ale dá mu taky veškerý majetek toho nepoctivého šlechtice, který se ho pokusil okrást. Nejslavnější je pak ale zdaleka veršovaná povídka o synu Hetovi, jakkoliv je známá především tedy díky zpracování spisovatele Miky Valtaryho z konce první poloviny 20. století. Takže pozor, aby se to nespletli. A původní egyptský Sinuhet v tom příběhu je služebník faraonova syna. Jenže Sinuhet po vraždě faraona uprchne z Egypta do oblasti dnešní Syrie, kde ho tamní beduíni přijmou mezi sebe a Sinuhet postupně získává moc a bohatství. Stále ale touží po návratu do Egypta, což se mu vyplní, když se o jeho skutcích doslechne nový faraon a pozve ho, aby s poctami dožil v Egyptě. Takže zjednodušeně řečeno, Sinuhet je příběh tematizující především lásku k vlasti a také věrnost faraonovi. Zároveň se ale jedná o vzrušující vyprávění, především při popisu Sinuhetových dobrodružství v Malé Asii, s tím, že v některých detailech připomíná biblické starozákonní příběhy. Především Sinuhetův souboj s obrovským válečníkem připomíná souboj biblického Davida s obrem Goliášem. A kromě náboženských textů, životopisů a povídek, zároveň stará egyptská literatura zahrnovala i spoustu jiných žánrů, které existují v literatuře dodnes, některé z nich aspoň. Mimo jiné oslavné ódy, nářky, veršované rady otce synovi, literárně hodnotnou korespondenci, historické texty, ale také divadelní hry nebo povídky. Důležité je také to, že z Egypta máme relativně nově, nedávno, doložené taky bajky. No tedy příběhy s poučením, ve kterých vystupují místo lidí zvířata nebo někdy neživé věci. A to je důležité, protože dodnes se na školách často zastarale učíme dneska už překonanou tezi, že vynálezcem žánru bajky byl řecký Ezop. To už ale dávno není pravda. Dneska víme, že nejstarší bajky psali staří Egypťané už půl tisíciletí před Ezopem.
Celkově lze o egyptské literatuře říct, že byla nepochybně zajímavá, krásná, na svou dobu vyspělá, ale vezmeme-li v úvahu, jak dlouho egyptská říše existovala, není přece jen tak významná, jako byla třeba literatura starého Řecka, Říma nebo Mezopotámie. Ale samozřejmě nic proti.